Mařáne, nezavazej. Tak nám je to jedno, nám tyčák nezaberou. To už říkal. V tom bílým, vole. Akorát mě tak napadlo, že to se dá dělat se vším asi, nejenom jako s energiťákem a tady tím. Rozumíš? No, ale to bylo takové hezké. Tak jako kdybys tam měl rum a kofolu, tak by ti to přišlo taky hezký, vole. Ale když to cítil plavně, ale... Ano, přesně tak. Syndě, ty ten tvůj vergl ani nevytahuj, vole. Telefon za 2,50, píčo, a budeš tady. To tě dráždí, kuku. To nevíde. Já už to vidím. A jenom jedna se rozbila. Stejně jako minule. Tak se tím byly dvě? Jedna.